Takže skautíci, dneska si probereme skautské zákony. Zná někdo ten první? Ano, kamarádko? Skauty právě mluví. Přesně tak. Víš další 9? Ne. Ví někdo z vás, kdy byl založen skaut? Někdo jiný? Co? Co je to skaut? Takže já vám teď zahraju písničku, doufám, že se přidáte. Nevelký špatný. No tak, dobrý. Jeden dole! Čus! Co? Ona je schůzka? Jo, já vím. Už jsem na cestě. No, fajn, tak jo, čau na schůzce. To víš, že jo. Pojď! Jo! Pojď! Kill jedna! Druhý! Jo, to ještě schůzka. Konečně! Cože? Takže skautíci, řekněte mi někdo první bod skautského zákona. Kamarádo? Skaut je pravdou mluvný. Správně, máš jedna. Skauty právě mluví. Přesně tak. Víš další 9? Ne. Také... ano. Takže já vám teď zahraju písničku, kterou jste ještě ode mě neslyšeli. Tak jo.